Takže 90 gramů kávy si připravíme. Dáme do popcornovače. Sypeme. Tady máme teploměr se sondou, který dáme do popcornovače. Tady máme teploměr. A jedem. Start. Dáme si na to sklenici, ať to máme rychleji. Ať tam ta energie jde rychleji do toho. Do zrna. Tam vyfoukáme šlupky. A pražíme. Poměr nám ukazuje, že tam je teď 200 stupňů. Ale to je jen tak orientačně. Já na sklenici po 2 minutách bokem. Právě teď jsou 2 minuty. A už pražíme bez sklenice. Takzvané... Bude se to pomalej pražit. Pukání. Právě začíná pukání. Po prvním fukání jsme to vypli a máme to světle hnědé. Je to kyselější trošku káva, ale já to mám rád. Je to takové...
Yeah.